Teďka uděláme. Co to je? Křídelka a jedeme nahoru. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Ještě jednou. Vytřepeme ruce. Tak teď uděláme brány. Jak letí brána? Tak, mává křídlama. Mává. Ještě moc. Vytřepeme. Teď to bude zlatý řez večera. Roztáhneme nožičky, uděláme zvoneček a až dolů. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Ještě jednou. Bim, bam. Vytřepeme ruce. Nožky takhle zvedneme pěkně. Tak. A teďka co? Mašinku jedeme. Tak, schovaj za mě. Připravit. Už? Pozor, nejdřív se rozjíždíme. Dolů, nahoru. A jedeme. Pícháme. Zatočit a jedeme rychle. Nani, koukej na mě. Dobré, tak. A teď se připravte, zatleskat. Bravo. A teďka se tu dívej se. Připravují se sokolové. Tak se připraví. Sokolové. Nacvičíme ruce a jedeme. Tak běhaj sokolové. Na spasek běžej sokolové. Ještě rychlejš. Koukej na to. Stačí. Zatleskat. No krásné, vy to